Takže, my jsme se ptali Romana soupeře, který samozřejmě těžko bude hodnotit dnešní utkání 7 gólů. Co k tomu říct ve vlastní síti? Těžký asi zápas z pohledu toho, nějak to zhodnotit rozumně. Tak zápas samozřejmě těžký, přijeli jsme k prvnímu, což nečekal nikdo nic lehkýho. Na druhou stranu, my jsme tým, který hraje vždycky fotbal. Když se na nás budete podívat, tak kluky máme mladý, všichni jsou to fotbalisti, chceme hrát dopředu. A tak 7 gólů bylo kvůli tomu, že jsme doplatili na to, že jsme pořád chtěli hrát a pak jsme to prostě nesmyslně otevřeli. Když jsme dostali 2 góly ve druhé půli rychlí, tak z toho se to nasypalo, ale myslím, že první půle byla z obou dvou stran kvalitní a i z naší strany jsme ukázali, že to hrát umíme i u prvního. Jak ti bylo v závěru? V závěru opravdu už jste byli o 10, navíc se to hodně otevřelo, tam na tebe chodili třeba často i dva hráči kopaniny sami, ty jsem zachránil spoustu situací ještě, jak ti bylo v těch momentech? No tak tlačil jsem tamhle ty hodiny, no, protože bylo 4 hodiny, kde jsem byl do konce a každou chvilku nějaký break. Bylo to otevřený, bylo vidět, že jsou kluci už skleslí, nikomu se už nechtělo a takže jsme chtěli být nejdřív v kabině a já taky samozřejmě. No. Nicméně stále si, jako ostatní brankáři třeba často počastujou svoji obranu a hráče jeho kritikou a ty jsi byl takový, že jsi byl opatrný v těch výrazech nebo ani si moc jako na ně nebyl přísnej. No, tak abych někomu prostě nadával, tak to myslím není zapotřebí. Samozřejmě občas tam taky zvýším hlas, ale oni všichni věděli, kdo udělal nějaké individuální chyby, tak věděli, že prostě to je špatně a to si potom vyříkáme v kabině, aby jsme zase pořvávali po hřišti, to na to nemáme zapotřebí tady. Co chybělo tempu k tomu, aby dneska z Kopaniny si odvezlo lepší výsledek než 2-7? Já si myslím, kdybychom dokázali hrát druhou půli ze zadu, trošku to zavřít podobně, jak to hrajou třeba Vršovice, s kterými jsme hráli minulý týden, hrát hodně v bloku zatažený a nechat třeba až na posledních 10-15 minut to do nějakého stavu 3-2 pro Kopaninu a zkusit tam nějakou standardku, tak bys nějaký bod jsme urovat mohli. Ale jakmile jsme to otevřeli, tak máte takovou kvalitu ofenzivní. Ty kluci jsou všichni fotbalisti tam u vás na hrotu a tak to tam prostě nasázeli. Co říct Poláčkovi? Včera s chloukností byl borec nakonec na Nově za krásný trestný kop a dneska měl 2 přímý kopy a 2x skoroval 100% bilance. Co k tomu říct? No tak samozřejmě má zlatou levačku, to je vidět. Ten první gol, na ten jsem se ještě sáhnul, možná kdybych šel trochu dřív za zeď, ale bylo to šikmě rozhraný, byl tam jeden pravák postavený a levák a bylo to fakt koplý pěkně. Ten druhý byl nechytatelný, tam jsem si stáhnul i hráče, který bohužel nevyskočil na břevno a tam to bylo trefený úplně na milimetr, to neštím nešlo dělat nic, fakt klobouk dolů, pan fotbalista. Za ten použiješ dlouho, ikona klubu dá se říct, jak ještě plánuješ dlouho stát v brance tempa? Tak dokud mi to bude bavit, dokud bude sloužit zdraví a s klukama je v kabině pořád sranda, jsem tam sice nejstarší, ale ještě bych to chvilku chtěl vydržet. Takže děkujeme za rozhovor a přejeme, aby se ti dařilo v dalších zápasech lépe než tady a aby prostě se ještě vydržel celý víc zápasů. Díky moc, mějte se taky.